Režisérka, výtvarnice, scenáristka. Já myslím, že by lidi víc ho tak, aby si prostě na té smrtelné posteli mohli říct, prožil jsem ho kvalitně. Nevím, jestli třeba v ohrožení mýho života, ale třeba v ohrožení mých blízkých, tak to si myslím, že by byla ta situace. Já myslím, že závist. Já hodně prokrastinuju, takže bych chtěla být trošku aktivnější. Tady v Praze mám Morče Zázvora a jinak u nás na Moravě mám mini Yorkshire Astu. Já se tak nějak pořád vážím nějakých hodnot, který mám, jako je rodina, a vlastně jako každý den se tak jako připomínám, nebo na každém dnu se snažím najít jako něco krásného. Tak teď jsem třeba poprvé točila dokument v prostředí handicapovaných lidí a byl to poměrně silný. Produkce. Tak já se snažím co nejvíc malovat plavu. Začala jsem teda plavat a mám hrozně ráda zvířata. Já nejsem moc brečící typ a asi si úplně nevzpomenu. Trošku víc drzosti. Z dárku. Já jsem dostala externí harddisk a z toho jsem měla velkou radost. Tak dnešek bude modrý a včerejšek šedá. Tak já se raduju většinou z každého natáčení. Teďka jsme připravovali projekt Kamíno na kolečkách, tak z něj. Nemyslím si. Asi na můj celovečerní film Šťastná. Já jsem měla asi respekt z většiny lidí, profesorů nás na filmu. A asi paní Chytilová byla. Určitě z filmu, nebo spíš seriál, koukali jsme na dánsko-švédský most. Tak já večer pracuju především, takže spíš pracovní. Tak asi někde venku s přáteli, s kapkou alkoholu. Ano. Filmy. Andy Warhol. Já mám také podezření, že vůbec nic. Tak a se zametání? Vyloženě to válení se v posteli. No, protože se to odráží od nebe. Třeba nedávno jsme měli takovou zapíječku s kameramanem a on se začal cítit jako kadeřník, tak jsem se šla zeptat na bar, jestli mají nůžky, a v rámci situace mě ostříhal, tak to bylo docela bláznivý.
asi smutný genius.